Tak už jsme tady konečně na runway, já samý jak chtěl furt domů, tak jsme ho vybavili jídlem na cestu. Kde se zapojí? Tady, vybavený. Tak si to mám do ruky. Tak Samíku, tady máš banány. Tady si to chytni. Tady, drž, pořádně drž. Tak, a tamhle runway. Tam lítají letadílka. Stoj, počkej. Drž to, jo? Jsme tady přímo na runway. Juhu, usměv.